pane trenére, se Servet Ženeva jsme uhráli bezbrankový výsledek. Je to podle vás dobrá ta výstupní pozice do odvety? Nepochybně, vezmeme si zpátky výsledek do Plzně, který nám dává naději pro odvetný zápas a snahu dotáhnout náš sen k postupu. Na tiskové konferenci jste říkal, že se potkávají dvě velice dobře seskládaná defenzivní mužstva, tak potvrdilo se vám to? Soupeř hrál to, co jsme čekali. Viděli jsme to, že to bude nesmírně agresivní, nesmírně nátlakový, nesmírně intenzivní. A na to jsme se připravovali, myslím si, že směrem dozadu jsme to zvládli velice dobře, že prostě kromě toho nějakého závěrečního tlaku, kdy nám trošku už docházely síly a soupeř tam prostřídal trošku kreativnějšími hráči, než měli první půli, tak kromě toho závěrečního tlaku, kdy byla Ženeva lepší, jsme v té defenzivě zvládli. Já můžu mít trošku výhrady k ofenzivě. My jsme se prokousávali první půli k nějakým šancím, nedotáhli jsme a druhou půli to bylo z mýho pohledu dopředu málo. Jak právě v ofenzivě dneska chyběl Pavel Šulc? No tak Pavel vždycky chybí, protože on tam má takovou tu technickou nadstavbu, tu přidanou hodnotu po té technické stránce a to nám tam právě dneska trošku chybělo. Pod tím tlakem, který zadní hráči Ženevy vytvářeli, jsme nedokázali o něco víc udržet balon. To se dařilo Tomáši Chorému, ale přestalo se trošičku víc i od těch všech hráčů, kteří potom hráli okolo něj. Tam by to chtělo v tu chvíli více dostat na balon. Poodkryl váš sok na lavice Servette dnes něco, co se dá do odvety využít? My si to utkání analyzujeme, teď je předčasný říkat nějaký hluboký myšlenky. Nás nepřekvapilo, my jsme to čekali, že to bude tento způsob. Kdo si myslel, že se jdeme k nějakému slabému soupeři, to je mužstvo, který hraje o švýcarský titul a je napumpovaný fyzicky a z nesmírně složený, z nesmírně agresivních typů. Někdy to bylo až na hraně, tam ty útoční souboje, 27 třeba například, tam jsme ošetřovali hráče dvakrát v krvi a tak dále, ale věřme tomu, že to nebyly žádné úmyslné věci, že to vypínalo si tvrdý hry, nechci nějakým způsobem si stěžovat, ale bylo to, podle mého názoru, to bylo velmi na hraně a někdy možná za ní, jaké ty souboje, takže ten způsob takový soupeř zvolil, my na to musíme taky umět reagovat, jo, a myslím si, že jsme to dokázali. Pane trenére, děkuji za rozhovor. Taky děkuji.